My v Čechách ani nevíme, třeba jaký je průměrný trest za krádež. My nevíme, jak užíváme trestní sazbu. Když zákonodárci novelizují trestní zákoník a zvýší sazbu nebo sníží, my nevíme, jak na to soudci zareagují. A takových věcí, co nevíme, je strašně moc. A tak první věc je přiblížit vůbec to, co se děje, a pak o tom začít diskutovat. Z mýho přesvědčení vyplývá, že věřím, že každý člověk se může změnit. Různí lidi proto mají různý odůvodnění. U mě to třeba vyplývá právě z toho, že jsem křesťan. Nelíbí se mi, když se někdy zmiňovali taky jako soudy, že někdo je nenapravitelný. Každý se může změnit a bylo to prokázané už tolikrát ve světě. Myslím si, že často to vězení nepomůže tomu člověku. Co když vyjde z vězení? Pokud nemá rodinu, která se mě postará, tak má pár kaček na jídlo, ale než se žene práci, než mu v práci dají výplatu, tak jak si zaplatí byt, jak si zaplatí jídlo. Tak když tyhle prostředky nemá, tak logicky někam půjde, něco vezme a za to pak půjde jako zpátky třeba.